Na Orovně začaly na podzim dlouho očekávané stavební práce. Bude spravena část B, která by měla být co nejvíce multifunkční. Chceme zde v přízemí vybudovat jednak kavárnu, jednak sály, které budou nabízeny k pronájmu jednak lišeňským spolkům, ale i všem občanům Lišně, tak aby byly co nejvíce multifunkční. V druhém nadzemním podlaží jsou tři specifické klubovny, které by měly sloužit mládežnickým organizacím v Lišni, ať už jsou to Orlí, Kamzíci, skauti, kdo bude mít zájem. Třetí patro bude v současné době sloužit spíše jako záložní skladovací prostory právě pro ty specifické klubovny v druhém nadzemním podlaží. Bude zde sociální zařízení, které bude oddělitelné od orlovny jako takové, takže bude sloužit celoročně pro návštěvníky zahrady. Pak by zde měla být kavárna s výstavou artefaktů Lišně, která může využívat zřejmě i prostory v suterénu, které byly objeveny, byly vyčištěny, o kterých se nevědělo a dříve sloužily zřejmě jako pivovarský sklep. Původní odhad v roce 2017 byl zhruba 31 milionů, ten se ukázal jako nereálný, stavební dokumentace předpokládala v cenách roku 2017 zhruba 38 milionů. Samozřejmě více práce, jednak ze špatného technického stavu budovy a z prací, které nebyly v projektu obsaženy, nám stavbu zřejmě prodraží. Jednak zde byla zjištěna špatná statická konstrukce stropů, ale hlavně jsou krovy, které nebyly očištěny, byly zakryty v době zpracovávání projektové dokumentace, tak se zjistilo, že jednak jsou špatně únosné a jsou i v horším stavebně technickém stavu. Rekonstrukce zahrady proběhne následně po rekonstrukci orlovny. Mělo by tam být vybudováno malinké hřiště, bude tam přivedena elektrická energie, aby tam mohlo být eventuálně nějaké griloviště. A v orlovně jako takové bude sociální zařízení, které bude celoročně přístupné pro návštěvníky zahrady. Městská část provádí rekonstrukci části B, kterou dříve využívala EFETA. A tato část, která by měla sloužit všem obyvatelům Lišně, by měla být uvedena do provozu v létě roku 2022.